Všude ticho po pěšině, co obsahují tajné skříně. Olomouc je město krásné, ale nám to není jasné. Internetem běží zprávy, každý si hned ráme hlavy. Někdo šechtá, někdo bádá, možná nám tu vládne zrada. Co pak asi skrývá v té skříni v Olomouci? Kdo se na nás dívá? Hlavě mi šeptaj brouci. Proč nás Petr neseznámí s tím, co leží pod postelí? My jsme přece dobří známí, co by vědět všechno chtěli. Co ta jeho první žena byla doma ustnežená? Lítal talíř nebo facka, nebo je to kachna nebo kecka? A co Moskva, a co GRU? Hraje s námi dvojí hru. Má v hodinkách vysílačku, že jen nosí blbou značku. Chceme pravdu celou čistou, nebo aspoň fámu jistou. Konspirace poje věda, kdo nehledá, vědět zedá. Agent sem a agent tam, já už se v tom nevyznám. Vědět všechno chceli. Tak nám řekni, pane Petře, co ti vítr vmetl do tváře, než se to tu všechno setře a ty začneš nosit kabát faráře. Hello, Vox Legends. Legends.